Tak ahoj, už jsme se viděli, tady opět Jarda Šíma. Naposledy to bylo, jestli se nepletu, na výstavě Motocykel v Bratislavě, Motocykel 2009. To jsem byl ještě v sedle BMW F800 GS, který jsem měl do dlouhodobého testu. No a najednou už mě uvidíte na úplně jiný motorce. A jsem tady po Pradu, protože se zrovna vracím z cesty, takže jsem rád, že mám tuhle příležitost jako první vám zde říct, že jsem KTM SMT nový model vyzkoušel v Moldávii na tamnějších cestách. No a to úplně nejdůležitější, proč za váma přicházím, jestli mě slyšíte přes ty vozejky, je právě to, že dnešního dne, někde tak na pomezí ukrajinsko-slovenských hranic nebo možná v Košicích, se mi podařilo dokončit svůj první, možná i poslední 1 000 000 kilometrů v sedle všech motocyklů. Byla to taková legrační prácička, trvalo to 25 let, protože 25 let se věnuju ježdění a testování motocyklů, sice ne tak dlouho, ale už je to taky nějaký pátek, no a ten 1 000 000 kilometrů je pro mě důležitý, že to nejsou jen tak nějaký kecičky, ale je to opravdu všechno doložitelný. A vy, kteří jste někdy v životě viděli motocykl nebo supermoto, znáte ty moje reportáže, tak víte, že nemluvím jen tak do větru, protože jenom pokud jde o motocykly, který jsem měl v dlouhodobých testech, tak jenom u těch je to součet 700 000 kilometrů, takže ten zbytek těch 300 na těch všech ostatních, to už byla brnkačka. Takže asi jako u všech lidí před těma 25 lety, když jsem začínal, tak je jasný, že první velký motocykl, se kterým ty kilometry počítám, protože samozřejmě nějaký pionýry a stadiony, ty kilometry v tom nejsou. Takže můj první motocykl byl Java 350, zakoupený přímo v Týnci ve fabrice v roce 84 a hned s ním jsem najezdil 100 000 kilometrů na jeden výbrus, jinak ten motocykl je pořád v původním stavu, originál a je samozřejmě nadále v mém majetku. S tou Javou 350 jsme s manželkou během těch 10 let procourali téměř celou Evropu. 100 000 kilometrů mluví samo za sebe a potom už samozřejmě to šlo dál, protože jsem se stal členem redakce časopisu Motocykl, posléze Supermoto, kde jsem doteď, a jsem rád, že mám možnost spolupracovat i s dalšíma médiama a samozřejmě jsem rád, že Moto Aktuál je u toho, když dneska tady slavím ten 1 000 000. Vy, kdo jste to četli, víte, že velký počet kilometrů, velkou porci jsem najel s Hondou Africa Twin, to bylo 200 000 kilometrů, potom přišlo Varadero, už jenom 100 000 kilometrů, to už mnozí říkali, Šíma stárne, už jenom 100 000. A potom jsem si teda vymyslel toho Bavoráčka, 800, úžasný motocykl, ale bohužel teďka to vypadá, že test asi s koncem firmy Autex skončí i test. No a právě proto jsem tady s tím KTMkem, který jsem konec konců byl u jeho představení letos v Portugalsku v únoru ve městě Portimao. Model, se kterým jsem velice spokojený a dohodl jsem se s výhradním zastoupením, že ho právě vyzkouším na téhletý nejednoduché cestě, kterou teda byla ta Moldávie. Moldávie, Podněstří, Ukrajina, zajel jsem až do Oděsy, k Černému moři. Prostě všechny tamní cesty, jiné cesty jsem projel. Motocykl má za sebou 4000 kilometrů během těch 14 dnů a jsem s ním naprosto spokojený a přestože je obutej do pneumatik běžných cestovních, tak se mnou projel takový terény, kde by jiný motocykly, věřím tomu, měli dost velký starosti. Tak jen tak pro vaši zajímavost, ten 1 000 000 kilometrů pro mě mimo jiné představuje 63 projetých států nebo navštívených, protože většinou ty státy dost dokonale si projedu. Není to jenom, že bych nahlíd za hranice a měl zase jeden stát za sebou uskutečněný, razítko v pasu a jedu dál, tak to u mě není. Já musím všechno poctivě projet, prožít si to tam, poznat lidi, poznat, jak se v tom státě žije. No a právě proto jsem si oblíbil Afriku. Afrika, černý kontinent, to je prostě něco, co pro mě představuje neustálý vzrušení, neustálý sympatie a touhu po poznávání. V případě, že tam budu do těch míst cestovat i nadále, tak už to asi na tom krku neunesu, protože tohleto naprostá většina jsou právě vzpomínky na Afriku.
No a jinak, kdyby vás zajímalo, tak stát, kde teda, nebo místo na zeměkouli, kde se mi úplně nejvíc líbilo, tak tím byl Island. Island mě úplně očaroval, byl jsem tam naposledy v roce 2001, věřím, že se tam ještě někdy vrátím. Tam je všechno, tam jsou pouště, málo stromů, jsou tam ledovce, je tam zima i horko, krásný léto, úžasný stát, sice drahej, vzdálený, pro někoho i hodně těžko dostižitelný, ale všem, kdo mají jen trochu zájem o to poznat něco naprosto výjimečného, tak doporučuji Island. No a pokud bych vám tady připadal nějak osamocen, vy, kteří teda znáte moje cestování, způsob mého cestování, tak vám tady chybí moje druhá polovina, manželka Lenka, tak ta bohužel na tuhle cestu se mnou nevydala. Marodí, vyjel jsem sám, ale je mi to líto, že to musím tahle říct, ale vůbec toho nelituju. Tentokrát jsem si opravdu úžasně zajezdil a kdybych měl říct nejkrásnější zážitek z celé téhleté cesty po Moldávii, Ukrajině a Podněstří, tak byla krásná cesta vašima asfaltovými zatáčkama přes Ružín. Takže tam jsem si to opravdu užil. No a abyste si nemysleli, že tím milionem to míním zakončit, tak samozřejmě mám před sebou ještě další cesty. Doufám, že po tomhletom návratu do Prahy během týdne se vydám do Francie na Kenny Festival. Kenny Festival je mimochodem největší motokrosová akce v Evropě, takže pokud bude zájem, přines bych z toho i reportáž pro vás. A samozřejmě viděl jsem toho už na svých cestách dost, ale právě proto se na určitý místa rád vracím, takže určitě by to měla být ještě Afrika. O Islandu už ani mluvit nebudu, to je záležitost naprosto srdeční. A rád bych, kdyby se mi podařilo uskutečnit takový dlouhodobý cesty, 3-4 měsíce, protože tvrdím, že do takové Austrálie nebo do Jižní Ameriky to na míň, jak na čtvrt roku, nemá význam. Takže třeba možná i tam a určitě bych ještě rád oslavil i ten 1,5 milionu kilometrů, když už ne 2. Takže se mějte a zase někdy příště doby.